No. Jsme katapultěhočky, jo? Tady to počká nám brejle, vole. No, přijeli jsme sem k vám do takovýhle prdele, jo? Kurva, ale kdo ti píše, jestli jdeme manželka, jaký bývá, jo? Já píšu, debile. Tak mě to jedno, vole, natáhni, vole. Ale já ti řeknu jedno, jo, mně se líbíš a víš co pomoct, no to nepotřebujeme. Ale my budeme hrát velkou písničku, která je slavná, že jo, my jsme sami slavní, jo. Až je to, že jo, dětkovi? Asi hobluju. No jasně, hobluj jako kráva, dělej. Jdeme na to, holka, toč to.